Každý rok skončí v moři víc než 8 milionů tun plastu a s takovou jich tam v roce 2050 bude plavat víc než ryb, pokud s tím něco neuděláme. Vážení, vyhlašuju válku s plasty. Většinu ovoce nemusíte dávat do plastových sáčků. Při nákupu používejte látkové tašky. Svačinu se dávejte do boxu. PET lahví se vyhýbejte. Ekologičtějším materiálem je sklo. Papírové pytlíky se rozloží za 4 měsíce. Plastové za 25 let. Čím je váš obchod výjimečný? Tak výjimečný je v tom, že se tady dá nakupovat zboží bez odpadu, bez obalu. Obal je vlastně odpad, takže my tady nevytváříme žádný odpad. A jaké jsou výhody nakupování ve vašem obchodě, tedy bez obalu? Tak zákazník si může odnést, kolik potřebuje. Nemusí kupovat vyloženě velké balení, prostě když chce vyzkoušet, vezme si málo a vezme si do svého obalu, takže tím šetří odpad, protože použije svůj nějaký opakovaně použitelný obal, který už vznikl. Jak můžeme alternativně nakupovat i v obyčejných obchodech? Úplně jednoduše, buď sami si ušijete látkové pytlíčky, nebo poprosíte někoho z rodiny, případně si je koupíte a můžete použít třeba starou záclonu od babičky, nebo prostě koupit nějakou látku v sekáči, ideálně něco lehkého a průhledného, protože když přijdete do obchodu, ne, jak to mám nazvat, marketu, do hypermarketu, tak ty prodavačky nemají většinou čas se tam koukat, co máte zrovna uvnitř a kolik váží ten pytlík, to znamená opravdu něco lehkého, průhledného. A jaká je podle vás budoucnost plastových obalů? Myslím si, že docela mizivá, stále se, nebo teďka hodně, aspoň v Evropě, se snaží snížit množství toho plastového odpadu, dokonce už se schválil nějaký zákon, já teda podrobnosti neznám a věřím, že se to bude šířit i do dalších států, bude dokonce v některých státech, třeba v Keni, už úplně zrušili plastové sáčky, vůbec se to tam nesmí používat, je tam striktní zákaz. Děkujeme. A pár tipů na závěr. Recyklujte, šetřete zdroje a myslete do budoucna. Naschledanou.